A vyšší zdvihový objem až 2,75 litrů. Porsche 996 a Porsche 964 RS. A potom tam budou dvě skupiny BMW. Skupina A, kde jezdí BMW 325i, zdvihový objem 2700. No a na závěr BMW 325i, zdvihový objem 2500i. Tak jsem teda, jak se s tím také poberou traťoví komisaři, protože jak vidíte ty lízátka, které mají noci. Thank you.
Tak, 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 tak